Tak čau, to je tady Michal a Zakir. Čau tě. A vítáme vás u čtvrtého dílu tady z naší série, naší modované série. A co je to za série? Tak je to prostě ta klasická, kde jsme si vytvořili vlastní modpack a co dnešní díl budeme dělat, tak malinko jsme hráli za kamerou, čo vám to ukážeme. Hej, Zakir? No, trošku. Vlastně nějakých 5 hodin skoro. No. Jsme na TSku. Tak jo, no čili já se pouští stopky, dneska máme teda, co dneska je úterý, 24. března, teďka je 3:45 odpoledne, tak jo, čili stopky běží, no a říkám, dneska tady hrajeme už asi 5 hodin a no, kde to jsme, tady to nějak nepoznávám. No trošku dělat nějakých kolko 500 bloků asi, jo, tady od je, té dědiny, která je tu. Tady je ta vesnice a víte, jako jsme si dneska takhle malinko prohledávali mapu za prvý, bylo dopoledne, tady máme další vesnici. Několik rob jsme našli a potom jsme se tady přestěhovali. A jsme teda tady v savaně, tam jsme se vysadili nějaký kaučuky. Tak jo, tak jdeme, tak zapojíme tady to, co jsme chtěli. No, tak jsme už připravili nějaké ty panel solární prvý, tam hasíš tu. Ten low voltage, a vidíte, už to funguje, tady sluníčko. Chceš advancement? No, taky si můžu. A spadlo. Tak, to jsem nechcel. Tak já díky. Oh. Jsi ho nedostal? No, já nemám, víš co, tam ty celý máš asi ty z toho kraftění. Počkej, no, co tam je? No, funguje tak. Je tam to slnko, takže pohoda. Tu se prekopem až dole, no. Do tohto. Jo, takže ty ještě tam dole? Asi, no, a ty asi choď dole tiež. Tak já půjdu přes ten vodopád, jak jsem se dostal nahoru. Tak takový pěkný boost. A jsem dole. Jinak v minulém díle, co jsme natěžili těch nějak staka něco dia, tak postaka zmizel na tyto kably. No, a tady teda vidíte, jak jsme to postavili, takže tady takhle máme teda ty kaučuky a potom jsme tady teda, říkám, všechno to je ze dneška, takže takhle jsme se tady postavili na první bázi, takhle se nahoru po schodech, tady je vstup, tady máme nějaký věci, můžu vám to klidně ukázat, vidíte, už to máme celkem dost, tohle tady můžu uklidit. A vidíte, máme tady celkem už dost věcí, říkám, ono jako, kolik tam máme nahráno, schválně, jste pán pro statistik. No. 8 hodin na tomto světě. Jo, tady takhle máme ložnici, taky má tu černou postav. No. A tady máme ty přístroje, tady vidíte, že už tady máme extraktor, macerátor, generátor, ve který právě došlo uhlí. A elektrickou furt nejsou, ale to nevadí, že nám došlo uhlí, taky se tady za chvilku prokope kdesi, už tam kope. A už je dole. No stejně už tady byla díra, to je jedno. Tak jo. Wow, to má furt energii, jo. Jo, že tady to má vlastně tady tu zásobu. OK. Tak jo. Tak ty kabuje, tak vystačili, no. Nevystačili? Mám 9 ještě. Tak to stačí. Tak. Vím, že akurát. Okay. Že tu vyšlo asi nějakých půl stack dia teraz, no. Já už to má všetko energiu. No ale to mělo furt, protože tady v tom generátoru ještě zásoba, že jo. To už došlo lepře teďka. Čím si nepočkáš, tady dojde tady ten zásobník. Jo, takhle se tady se dá jít takhle nahoru. Tady se dá jít nahoru a tady máme takový balkónek. Můžeme hezky koukat. A už ma napadlo, co může být to. A co? Relay. Cože tam bude? Relay. Jo. Asi nevíš co, ale víš? Tuším. To co vyrábá energiu. Tu Equion Exchange. Uh-huh. Tak to se dá jít potom ještě dole, co ještě nie je hotové. Jo. Tady a to tady zatím máme jenom takhle předpřipravené schodiště, tam pak budou ty zásobníky na ropu, na palivo a podobné blbůstky. Tak no, či takhle to tady vypadá, tady máme tady ty kaučuky. Takhle to tady máme. Jinak, když si vydám mapu, tak tady jsme našli jednu takovou pěknou trhinu, kde je hodně oréček, takže tam určitě někdy půjdeme na průzkum. Tak to funguje všetko, no. A tady máme všechny dřeva. Jsou tady ty tmavý, je tady klasický les, jsou tam i břízy. Tady je jedna ropa, tady je druhá ropa.
Tady je ropa u spawnu, taky ropa u spawnu. Tady je taky ropa, tady jsou čtyři vedle sebe. No. A tady jsme teďka. Funguje to. A tady máme bez toho generátora už. Jo? A tady máme portál. Funguje to? Tak ukáž. Energia tam je. A jo? Tak jo, tak to je dobře. No a... Jinak ty mezery s tím arbom tu jsou na to, aby tu potom byly další nástroje. Te fornesy budou dvě, macerátory těž a extraktory asi těž dvě. OK. A tu potom bude transformátor pod tímto. Na PC. Jo. Okay, tak uděláme rovnou zase nějaký ty nástroje. Třeba aspoň dva macerátory, ať můžeme dělat ty horečka. Tak můžeme, když máme na to ještě věci. Lebo ten solární panel jeden dost věcí skonzumoval. Tady teď máme už něco rozkraftěného. Je zajímavé, že jsem se obral torči. Tak electric furnace je toto. Macerátor je. No nemáme flinty na macerátor. Ale máme šterk, ne? No. Dvě. Co? Potřebujeme tři. Tak začnu rozkopit ty dva a já jdu hledat štěrk. Čeká, tím to ještě tak rozkope, já zkusím pohledat štěrk. Uvidíme, jestli tady něco je. To vždycky někde tady v kejvkách by mohl být, já jsem si chtěl vůbec nechat tu torči. Tak co taky, co máme dneska v plánu, co chceš dělat? Mám štěrk. Postavíme ještě nějaké ty. Mám flint. Já už těž. Už dáme tam tu electric furnace asi, takže potřebujeme iron další furnace. A tu asi nemáme žádnu. Další vycraftím. OK. Jako počkej, jakou budeš teďka craftit iron? No iron, aby som spravil. A nie, tu je ešte jedna iron. OK. Elektrickú. Tak, tak tady to... máš tak ten flint. OK. Tak môžete za dva jak za kedy kraftí. Potom macerator machine block potrebujem. Máme refined iron ešte? Asi nie. Ani máme. Tak dáme přepálit nějaký iron, pokud tady vůbec nějaký je. No já můžu po tento. Tak ho jdu přepálit. Já potřebuji 16 kůstků. A z nedru nějaký ještě nie je? Nedr iron ore tu je. Jo, tam bude. Tak něho 6, nebo... Já jsem teda dal do té pece. Ty koly jsou, to potom máme na další. Ty panely solárné. Jo. Takže vždycky ten kou by mohl stačit, ne už? A ještě bych vycraftil bedbox. Bedbox, co je bedbox? To je takový to úložiště? No. OK. Lebo teraz ta energie jde iba do tých prístrojov a ostatná nič. Takže ty bedboxy ještě. Je nějak ten bazár, kdyby to někoho zajímalo, tak tady máme sapku, že tady vidíte rovná plochná tý mapě, kde to máme rozkopaný. Teoreticky jste se možná mohli i portnout na tu sapku ukázat. Jo, takhle. Jo, určitě. Takhle vidíte, jak to tady máme rozkopaný už. Celkom jsme to docela rozkopli. No. A marble, bohužel, ale negeneruje se na marble, no. Protože vidíte ten projekt, který máme, takže marble, přiznáme rovnou, je nakivovaný. Protože se negeneruje nikde v kejvkách. Hledali jsme to, nenašli jsme. Taky takže to je to, já si... Dochází energie. My jsme ujetali v Spectator mode, ne, možno 1000-2000 blokov, já jsem išel a nikdy nebyl marble. No. Kejvke. Já jsem šel na druhou stranu podobně, ale jsme tam měli, protože ten projekt jsme si přidali teprve včera, tak aby jsme to měli a bohužel. Tak já už tak dělám ty refined irony, tak chvilku jo. Dám už ten bedbox jeden, takže já tam jdem zaspojit asi. Hned. Vyzkoušet to achievement. Máš ho za sebou, máš ho.
Díky, tak. Tady. Prostě na chvilku stopně, ale musím ho tam dát. To nevadí. Ale už se plní. A vyjdu na stroj, ale se otočil, čo? Ne, Otočil se. nejdou. Já musím otočit. Už. Teď se zase, teď jdou na stroj, ale zase se neplní, ne? No jasně, teď to stojí, tak clicker. Tak Medbox musím stojí. Otočit takto. Třeba otočit, no, to se retardovaně otáče. Já jsem to nikdy nepochopil, jak to otáčet. Nič. Teď je prázdnej. A v nástrojích není energie. Ty vole. A to je ta bodka, to by mohl být vývod. Takže to mohlo jíst. Tu. A to zoberiem. Ty vole, to otačení je cancer. To znám. No. Teď se plní a mašiny fungují. Dobre, už to tam preskakují ty čísla, no, takže to jde. Jo, říkám, že mašiny jdou. Tak se do nich doplní energie. Je, tak mám tu elektrik furnace další, tak ho můžu rovnat tu. Teraz ten macerátor asi. No, macerátor druhý, extraktory zatím nějak nepotřebujeme hodně. Tak spravím těž 2, 3, tap je machine book, toto máme. OK. Jak budu mít takovou pro ty Defined Irony 16, jo? Mám elektrický obvod, takže... Počkej, ty jsi to zadělal? Ten bad box? Já myslím, že ho nechám otevřený, abychom viděli, jak se plní. Plnit se bude stále. A je což? To tu. Jo, se plní. Počkej, ukáž. Jo. 40 tisíc, to je hodně. Potom se dá dělat MFEčko vytvořit, no. Tak ty máš ještě tak ty Refined Irony, 16. A to už je trošku... A ne, to až také náročné. OK. Můžeme koukat, jak se kraftí. To je výhoda, že takhle můžu koukat, jak kraftíš. Mám jeden tento. A potom ten macerátor. Je flint, počkej, čo nemám na macerátor. A machine block. To je z těch refined ironů, ne? In block, aha. Refined, aha, to je dost podobné. A chybí mi ještě jeden. OK, tak já jdu přepálit ještě jeden. Mám jeden, tak dám tam zatím toto. Macerátor máme. Teda ještě ten extraktor. Všechno. Tak za chvilku budeš mít jeden. A to je tři tapy ještě. Takhle to hodíme sem. To se vypeče. Tak mám jeden refined iron. A mimochodem 30. level. Tak tady ho máš. Tak a ten extraktor. Machine block. Okay. Nehodíš něho možná zkusit? Třeba tam. Díky. Electric furnace nechceš těž? Taky si ji máš. Good. Nehodil jsem ti klíč. Ne. Kluč máš v ruce. Tam bugnuté. A už, já jsem mi ho neukazoval. Díky. Tak je tam zase použít zpátky. Takže toto bude potom ještě jedna pec, kterou tam teraz nedáme, nebo nemáme díl. Jo, plnej. Tak to. Tak jdu pro ty orečka z nedru. Tam naházet. Na to sladný pan asi bude stačit ten jeden, no. Odgeneruje celkem dost. Iron. Počka, vlastně jenom takhle zatím. A to potom bude ještě kompresor, který... Zatím asi... Serátor. To je kompresor, a to by se mohli spravit. To vlastně nefunguje, co? Co, kompresor? No, a to máme věci, když máme ještě refinet nějaký. Můžu udělat, no. Budu jich mít 15 za chvilku, když počkáš. Tak možno. A později dalších 12. Ale když máme ještě, no obvod nemáme, no.
Obvod a potom machine block a stony. Stony máme. Bo ten obvod a ten refiner. No. 12, 15 asi stačit nebude, co? Těch refined ironů. Stačí mi 9. Potřebuji machine block, to je 8 a potom ten elektronický obvod. To je 1. 9, jo, ti stačí. Já si to zaberím potom. To jsem si zabral. OK. Nech mám trošku viac level, no, lebo supportoval tu na, kde jsme mali waypoint. A spalno má to někde hore. A zabral jsem. Tak jsem si ty XPčka chcel aspoň dať naspäť, to jsem mal 33 asi, alebo niečo také. No a som trošku dal viac, no. No. Ešte som aj nejaké nafarmil, lebo som bol v nedri, na kvarc. Jo. No a tieto no. Schody, no. Daj takhle, daj na to. Dobre, to už mám. Spravím machine block. Beriem si redstone a toto. A toto ešte aj. Tohle přidáme sem. Děkuji. Dáme sem, ať to hezky všechno jede. Jo no, takže taky takový postup tady vedeme, snažíme se. Máme kompresor. No co je vlastně kompresor, to už jsem zapomněl. No to na ty vylepšené pro tom nás a ty přístroje, tak potřebuješ nějaké té... Tak se to volá, počkej. Teraz mi to vypadlo. Centrifugal. A carbon plate a advanced alloyky. A ty carbon plate musíš... Goldustu to dať na fiber. Zase fiberu to dať potom... Yeah. Prekraftiť na ďalší a potom to kompresovať na tie metal plate. Uh-huh. Cashbed box, jasne, ten už je zase skoro prázdnej, že to, protože tady jede naplno, ty stroje. Ten, no. Nechýba jim energie. Neměla by. No, tu dozadu nejde. Ale jde. Ale, počuješ to? Ne. Nemá zvuky zas? Asi ne. Ale no, jako tapec jede, tapec takže... Tapec no, pozri, jak bujka. No, ještě no, robím, že... Tak jedu. Ale fungujou. Pracujou, takže jako nějakou energii mají. Tak ne, tak... Potom ještě vykraftíme další solární panely. Generátor, ajno... Máme iron asi. Musíme počkat na toto všetko. Tak tady se dělá irony, takže... Že zatím to by musí jít tak. Alebo keby odkopním tyto zatím. Půjde to lepšie. No vypadá to. Tady ta jede. Tady ta má, tak tady máš tak refined irony, jestli chceš. Bude ten iron dať. Pojď o to zase. Jde to nalepšie. Tak máme ještě ten generátor jeden, tak můžeme ho dát sem. Není to zbytečný. Tam mohu je. Není to zbytečný. Já to nech to pomůže tomu. On to potom aj pojde rychlejšie teda. Je rychlo. No zbytečně uhlí, že jo. Tak uhlí se naťaží. Tak ještě jednu věc, kterou jsme říkali, tak z začátku jsme si sem ještě dali jeden mod, čili pokud jste si stáhli ten modpack, už to, který jsem dával, tak jsem si ještě stáhnul jeden mod, jmenuje se Inventory Tricks a je to vlastně, když vám dojde třeba kameny s nima stavíte, tak když vám dojdou, tak prostě se vám hnedka hodí další, nemusíte to přecvakávat. Abo i v druhé si to můžete takto měnit to poradí a třídit si ty věci lepše. Mm-hmm. To je kryštál. To hodím tam. Takže tak to tuto je a... Pretředíte to tím trochu. Malinko. Já jsem nepochopil, jak to funguje, ale OK. Tak buď to máš
Lord in Rose, potom máš Combs a za radom. No, tak mám pro A tebe bo. další tři čtvrtě staků Ironu. Když tak pojď. Máš ho v tom prachťáku. Teda ten solární tam, no. Ten generátor. Tam ta Iron Furnace je ještě i refinet. Tu je tin. Iron tu je a refinet potom je potřebujeme ještě. A kolik těch refined? A já mám tak... Nemáme žádný. Kdyby chceme dalších 8 solárních panelů, tak... Kolko to je? Na generátor 3. Potřebujeme těch generátorů 8. Vím, že jeden máme, takže 7. Takže nějaký 21 refinet. 21, tak bude 10. Potom to je Iron Furnace ještě. Jo, tak to za chvilku bude. Počkej, jaký je se Iron Furnace, to taky potřebujeme? No, tak na generátor. To vycraftím. OK. Tak za chvilku budeme pro tebe prvních 10, těch Ironů. Až 8. S Iron Furnace tam je zase muž. OK. Generátor ještě. Tak mám 10. Baterky. Čo nemám při sebe redstone a tin. Tin máme. Tak hodil jsem ti těch 10 refined. OK. A už nemáme asi gumu zas. Na kable na baterky. Počkej, není noc náhodou? Jak je no je. Noc? Uspím. Taky. Vidíš? Proto treba rychlo nukleárnu. Elektrárny. Nebo větrný. Ale bylo. Nebo fungovat furt. Tak mám takový ještě plán. A windmill sa generátor refinet. No to je těž celkom easy. Jak mám takový plán. Říkáš tady, že někde vám to bylo. Jo, tady. Tady takhle, jak jsou tyhle ty kopce, tak tady vidíte takový kaňon. A tam mám v plánu já postavit přehradu a tam, že by byly vodní ještě elektrárna. Myslím, že celkem zajímavý by to bylo. Co myslíte, Kyr? No. Takový projektík přehrada a že se do toho zakomponovalo. A tak spravíme nějaké elektrárně. Tam hore, kde mám tu solárnu, tak se dá ta veterná ještě a... No. A ta je celkem jednoduchá na crafting, no. Ale pro něj bude produkovat toliko. Lebo tam je iba generátor. A 4 refinet. No a proto je dalších 12 těch refined, tak... Ty hodím. Ale došla už guma. Tak máš ten extraktor, že bychom ho tam píchli na chvilku? Ano, to je naopak. Takhle nemáme sticky resiny. Nemáme, že jsme nikdy nic tak. Tak už se prepojil, veď jsem zabral už asi ty staky ty gumy. Tady je 57 gumy. Pod bazaltem. No. Můžete do extraktora i ten rubber wood dať. Ale to nedá tolik, ne? Tak ale, no dá dvě asi. Já ho tu dám ten extraktor. Je to pomalý. To dá dva asi z toho. Pokud vím. Nevím. Tak to, tak čekaj, to. A zase jsem dal naopak. Co ty macerátory? To už to chcete upgrade, kam ať to jítá rychle. A ještě počkáme na trochu. Kolik ještě potřebujeme toho refined? Nevím, já craftím teraz, co potřebujem ty generátory. Že furt nejsou tu dám. A ještě ty baterky potřebujem vlastně. Baterky. Mám 3. Mi došlo tin. Jak mohu dojít tin?
máme ještě někde. Nemáme. Jak mimochodem to dřevo dává jeden, ten rubber. Tak aspoň něco. Tak on je pravda, že asi nějak používat nebudeme, takže... No. Nemáme tin. Tak tady máš tak ještě refine irony. A já jsem úplně tam, jsem viděl vzadu jeskyně, jestli tam nahoru nějaký tin není, ale vezmu si nějaký torče. Tohle. Víme za oříčkách. Iron iba. Ty nemáme, no. A tam v těch není náhodou. To je iron. Je čas se opádat do těch jeskyní. Iron, refined. Kde jsem ty jeskyně viděl? Jako jsem hovoril, že máme dost surovin, tak... Moonstone zrovna moc jakože nepotřebuju. Že těch surovin je dost tej truhle, no ale půlka z toho je něco, čo se nekraftí, no. Taky lapis. Nebo safír, alebo ty krystaly. Tak safír se vám hodí, že jo. Na nástroje. Hodím sem zatím. Barbu můžem dát tu. Kopr, já nechci kopr, tady je safír, OK. Refine to už asi bude stačit snad. Takové 52, no. Bo ten tin. Zkouším najít teďka. Můžu zase na nějakých jeskyní, tak uvidím, jestli ho tady někde najdu. Teoreticky pak bychom ho měli dát do toho, taky do toho macerátoru, co ať ho máme víc. No hej, určitě. To je dvojnásobné potom, no. Když tady teďka jen tak, tady teďka těžit nebudu, protože když tak stavíme někdy jindy. A pak tam třeba někde v truhle není? Viď. A našel jsem spawner. Spawner na zombíky mám zekyr. Nic. A tady je jeden redstone, který můžu vzít. Kde počkat, já se ještě ukážu souřadnice toho spawneru. Tak mám. Já jdem po obsidian nějaký ještě. Tak ten to je jezírka, kde jsme kopali na ten portál, že jo? No vidět, to možná. Jinak si to ještě potom asi přidáme. Aha, tak jdem bobu. Co tam chceš ještě přidat? Ten chunk holder, no asi. To je co? Na té chunky, aby bylo načítané. Já tohle. Tak myslíš, aby to zůstalo načtený, ten Voltan Chor? No. Tak to přidáme ten Raycraft, jo? Akorát. Tak nevím, tam stačí ten Chunk od ryba. Jisto, ten Raycraft, tak to bude zase zbytečně veľa modu. Víte to. Potom je ten Chunk od 1.8 něco. Ten 1.12 a tam je iba ten čisto chunk loader. OK. Ďalšie vajíčko. Vyvojím vodu zase, idem kopať 4 obsidiany. A vytvoríme si transmutačný tablet.
a Philosopher's Stone. A to je na to vyměňování, že jo? No, a ten Philosopher's Stone je... No, tu máš taký príručný crafting aj, a ešte na niečo slúži, ale teraz neviem čo. Pretože môžeš s tým meniť bloky nejak tiež. Jo. Ja. Napríklad z hliny urobíš stone alebo niečo také. Uh-huh. A ten transplantation tablet si zrobíme. On tak asi neskôr, alebo teraz uvidíme. Zatiaľ kým čakáme, no. Lebo ten tým nemáme. A ja ho nemôžu nájsť aj v tej jeskyni. No myčka, tady to ešte pokračuje. Aha, ale nikam to tady nevede. A aspoň ten kopr vezmu. No no, a já nevím, ten potom by šel třeba přes ten exchange. No to jde, on čo tam dáme, no. Tak něco, čeho máme hodně. Nevím, koukal se, že máme třeba celkem dost hlíny, tak můžeme hlínu nebo něco takového. Já nevím, jakou to má hodnotu ten tin. 256 asi, jako iron. A mě prasko krumpáčak, to ani nedokopu to uhlí. Nic, já jdu domů. Iron, no. 10 asi stačí. Tady redstone. Doma. OK, já taky už, takže... Takže jako to tu vyzerá. Tu máme ten iron připálený. Tu ten iron dusty, tu jsou ty gumy, OK. To tě mám dať pryč. Takže diamond, to OK. A tady je dost těch ironů. To máme. Přes tak. Šup. Tady toto jede, to je dobře. Takže mám Philosopher's Stone. OK. A teraz ten transmutačný, to že ještě stone potřebujem. To je advancement. Vy si mohli potom ty vycraftit. Dobře. Zapadá zase slunce, tak je mé noc. Vím. Jo, já taky. No a... Či nějak takhle jsme chtěli ukázat změny, ale nevím, asi to pomáčku ukončíme, ne? Protože 33 minut už zase natočí, no. Ještě to kraftím ten transmutačný a možno. OK. Takže tak a ten Philosopher's Stone se vlastně nemíňa. To vám ostane stále, no. A s tým sa dá aj meniť čarkou na kol a potom to ideš na tie fily vyššie. Ja. Keď si tam toto fil a tieto Mobius fil a ten Raceful a to je všetko. A potom tam ide asi aj vyššie Dark Matter a Red Matter asi. A s tým sa to crafti. Mhm. Dáte toto a nejak 4 k tomu, nejak takto asi. Alebo 5, neviem teraz. Já tady poberu tu gumu, co tady je, 58 gumy zase. A ten transportační tablet máme, tak ho dám zatím někde. Vydáš mi ho? Nehodíš mi ho teda? Díky. A zatím bych ho dal někde sem. No třeba. To jde. A ten ty nějaký máš, či jsi nenašel žádný? Našel. Proto jsem se ptal, jestli to právě jde takhle exchange note. Tak ten tin. Tak jako my toho nepotřebujeme hodně, jako... Má 256, no. Tak drtek stačí, tak já nevím za co. Za co by to mohlo jít? Nevím. Ten Amber se na něco používá vůbec? Amber blok? Já nevím. Bo to má celkom vysokou hodnotu. 512. Za stack Amberu máš 2 stacky. Ty no. Tak jako nacházíme to vše, tak já si myslím, že ten stack asi můžeme obětovat, ještě tady máme 22. No a
Když pozrám, tak jsou to Amber Block, potom na nějaký Calibration. Tak ho tam hodíme. Tak aj tak nemáš tým, takže to je jedno. Co? Veď nemáme tým. Ako to vyberieš z toho tabletu? Veď nemáš tým. Potrebujem aspoň jeden tým. Fuck. Baterka za něco rozkraftit nedá. To by se si chtěl moc, no. No, tak to ukončíme? No, asi je. Vidím, že to zase začíná se, když koukám na tebe, tak... Tak. Tak jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za sklidnutí, ofáli se vám do libo, pokud nezapomeňte hodnotit, rád se vašem celým přečteme, no. Já si myslím, že je celkem povedený, ukázali jsme novinky, zapojili jsme si elektrárnu, první přístroje, pomalečku to rozjíždíme, co? No. Tak jo, no a zase teda někdy u dalšího tílu zatím, když budeme mít snad ty zatím. Ahoj. Čus.